Strakonický hrad. To je architektonický skvost středověkého stavitelství, jedinečný komplex světské i církevní moci, po staletí budovaný slavným šlechtickým rodem Bavorů a řádem maltéských rytířů. Dnes je tato národní kulturní památka lákadlem pro tisíce turistů i místních obyvatel, kteří na kamenný ostroh nad soutokem Otavy s Volyňkou každoročně přicházejí za poučením i zábavou. Strakonický hrad, to je cenný svědek minulosti, který se díky rozsáhlým rekonstrukcím znovu stal centrem kulturního života v tomto jihočeském městě. Chceme vám ukázat, jak kdysi chátrající historický areál v průběhu necelých 5 let prošel citlivou obnovou, která ještě zdůraznila jeho obdivuhodnou krásu. Rekonstrukce Strakonického hradu začala po vyřešení dlouhého restitučního sporu koncem roku 2005. Město Strakonice jako jeden ze 3 vlastníků vzhledem k předpokládaným nákladům rozdělilo obnovu této památky do několika etap. V letech 2005 až 2006 byla s využitím prostředků FARE obnovena infrastruktura hradního areálu. Podařilo se rekonstruovat povrchy všech nádvoří, osázet novou zeleň i mobiliář. Upraveno bylo parkoviště s autobusovou zastávkou u Jelenky, stejně jako celý prostor na Dubovci. Rekonstrukcí prošla i komunikace a parkoviště u letního kina a vznikla zde i nová parkovací místa. Vylepšen byl také vstupní prostor před základní uměleckou školou, včetně zeleně, mobiliáře i veřejného osvětlení. Rekonstrukcí prošlo i sociální zařízení pro návštěvníky hradu. Úpravě povrchů samozřejmě předcházel archeologický průzkum. Ten zejména na druhém hradním nádvoří přinesl spoustu zajímavých skutečností, které odborníkům pomohly získat cenné informace o vývoji Strakonického hradu. Celkové náklady na tyto akce dosáhly hodnoty přes 33 milionů korun. Z toho přibližně 21 milionů tvořila dotace z programu FARE a zbytek z vlastních zdrojů doplatilo město Strakonice. Samotné město v roce 2006 uhradilo i více než 3,5 milionu korun za vybudování chodníku podél jižní hradební zdi a pomníku na Dubovci, za ústřední vytápění v dětské části Schmidingerovy knihovny, za hromosvody, kabelové rozvody, zábradlí a vodovodní přípojky. V letech 2006 až 2007 prošel Strakonický hrad i dalšími významnými změnami. K jejich financování město využilo 16-milionovou dotaci ze společného regionálního operačního programu. 13 milionů pak Strakonice uvolnili z městské pokladny. Tato část úprav především zahrnovala úplnou rekonstrukci Schmidingerovy knihovny, úpravu hradební zdi na 3. nádvoří, vyčištění a uzavření hradebního příkopu, vybudování malého parčíku mezi příkopem a letním kinem a přivedení teplovodu do hradního areálu. Stavební ruch však na Strakonickém hradě neutichl ani v době, kdy se připravovaly další 2 hlavní projekty rekonstrukčních prací spolufinancované z evropských fondů. Ještě v roce 2007 byl s využitím grantu Jihočeského kraje za necelý 1 000 000 korun obnoven domek u západní brány hradu. Tím se podařilo vytvořit zázemí pro hradního správce. Město do těchto úprav vložilo více než 700 tisíc korun. Grant Jihočeského kraje ve výši 250 000 korun pomohl také při zřízení hradního safari. Stejnou sumu na tuto akci přidalo město Strakonice. A výhradně z městského rozpočtu byla financována i poslední akce roku 2007. Obnova interiéru základní umělecké školy si vyžádala téměř 11 milionů korun. Město Strakonice pokračovalo s úpravami hradního areálu i v roce 2008. Na několik měsíců trvající rekonstrukci hradního sklípku uvolnilo přes 6 milionů korun. Koncem roku 2008 se město souběžně pustilo do 2 rozsáhlých projektů. Ten první pod názvem Revitalizace Strakonického hradu byl spolufinancován z regionálního operačního programu. Jeho cílem bylo rekonstruovat reprezentační prostory hradu, včetně obřadní síně, dále obnovit černou kuchyni, modernizovat kanceláře Muzea středního Poltaví a současně zde vybudovat laickou badatelnu a informační centrum. Vzniknout mělo i zázemí pro činnost skupiny historického šermu. Druhý projekt, nazvaný Hrad Strakonice, obnova národní kulturní památky a její využití pro další rozvoj regionu, byl finančně nejnákladnější ze všech dosavadních.
Akce, kterou podpořili finanční mechanismy Evropský hospodářský prostor Norsko, zahrnovala rekonstrukci střechy severovýchodního a severního křídla hradního areálu, dále rekonstrukci někdejší pivovarské sýpky a sušárny a současně vybudování jednoho víceúčelového a dvou výstavních sálů. Součástí tohoto projektu je i vytvoření samostatných webových stránek hradu, včetně interaktivní prohlídky. Podívejme se teď podrobněji na nejdůležitější stavební akce těchto dvou projektů. Dlouhou dobu pracovali zaměstnanci Muzea středního Poltaví v nevyhovujících prostorách budovy, která tvoří předěl mezi druhým a třetím hradním nádvořím. Kanceláře byly prašné, nevhodně osvětlené, špatně vytápěné a standardy 21. století nesplňovalo ani sociální zařízení a technické zázemí muzea. Stavbaři proto odstranili některé příčky, stěny zbavili nevhodných obkladů, vytrhány byly také staré dveřní obruby. Zásadní modernizací prošly rovněž elektroinstalační rozvody. V průběhu několika měsíců pak prostory muzejních kanceláří získaly nové omítky i podlahy, včetně odolných krytin. Na teplárenskou síť byla připojena moderní otopná tělesa, která zajišťují rovnoměrné vytápění kanceláří a tím i optimální tepelnou pohodu, stejně jako možnost regulace, což vede k nezanedbatelným finančním úsporám. Rekonstrukce této části Strakonického hradu přinesla i řadu změn ve vnitřní dispozici muzejních kanceláří. To se týká nejenom dílen v přízemí, ale i dvou horních pater, která propojilo vnitřní dřevěné schodiště. Novinkami jsou odborná knihovna a badatelna, tedy pracoviště, která i laické veřejnosti umožní nahlédnout hlouběji do sbírek Muzea středního Poltaví. Spoustu zajímavých informací z oblasti památkové péče i turistického ruchu poskytne rovněž informační centrum. Mezi Schmidingerovou knihovnou a kancelářemi muzea se nacházejí reprezentační prostory hradu a obřadní síň. Při jejich rekonstrukci došlo především na výměnu topení, použití nové elektroinstalace, modernizaci sociálních zařízení, výmalbu interiéru, instalaci vkusného osvětlení a obměnu mobiliáře. Úpravy těchto prostor ještě více podtrhly slavnostní ráz akcí, které se zde konají. Obřadní síň totiž pravidelně vítá například novomanželské páry, které zde vstupují na společnou cestu životem. Dochází zde rovněž k symbolickému pasování předškoláků na školáky i k jiným významným událostem společenského rázu. Jedním z nejnáročnějších úkolů v rámci revitalizace Strakonického hradu byly úpravy spojené s obnovou černé kuchyně. Tato část hradního areálu, sevřená hradbami a objektem Schmidingerovy knihovny, dlouhou dobu chátrala, aniž by byl doceněn její historický význam. Rekonstrukční práce proto musely postupovat s obzvláštní opatrností a citlivostí. Uvnitř černé kuchyně nejprve restaurátoři začali obnovovat cenné nástěnné malby a středověké omítky. Posléze došlo i na opravu a dozdění chlebové pece z 18. století, která využívá unikátní systém kanálků odvádějících kouř z místnosti do mohutného dýmníku. Pozornost věnovaná tomuto úkolu se vyplatila. Černá kuchyně se dnes může pochlubit stylovým interiérem, který tvoří kombinace kamenného a cihlového zdiva. Z tohoto prostoru, kde jsou dosud viditelné stopy původních sazí, sála nenapodobitelný génius loci. A totéž platí i o sousedním středověkém dvorečku, který obkružují vysoké kamenné hradby a stěny budov někdejšího purkrabství. Projekt revitalizace Strakonického hradu byl financovaný z regionálního operačního programu NUC 2 Jihozápad. Ten poskytl téměř 12 milionů korun. Zbývající 4,5 milionu uhradilo z vlastních zdrojů město. Stavba, kterou provedla strakonická firma Jihospol, trvala od října 2008 do května 2010. Pohledově významným prvkem hradního areálu ve Strakonicích je jeho zámecká část, která dnes tvoří hlavní vstup do této národní kulturní památky. Výraznou změnu k lepšímu proto přinesla obnova vnějšího pláště zámecké budovy.
zahrnovala opravu krovů, výměnu střešní krytiny, úpravy balkonu a nové vnější omítky i nátěry fasád a komínů. Vzhledem k tomu, že bylo potřeba dodržovat klasické stavební postupy, pokládaly se střešní tašky nikoli na sucho, jak je dnes běžné, ale do malty. Na zdi zámku byla na podzim 2009 do výše zhruba 2 metrů nanesena takzvaná obětovaná omítka, aby vytáhla nadbytečnou vlhkost. Teprve pak přišel na řadu fasádní nátěr. Opraven byl erb nad průchodem k prvnímu hradnímu nádvoří, stejně jako dva postranní kamenné portály. Renovací prošly rovněž zámecké hodiny. Podle původního vzhledu teď mají černý ciferník s pozlacenými římskými číslicemi a ručičkami. Do štítu zámecké budovy ve směru z prvního hradního nádvoří byly současně osazeny nové hodiny. Oba ciferníky pohání jeden strojek. Nejvýraznějšími změnami ve vnitřní dispozici rekonstruovaných prostor hradu prošel bývalý panský pivovar. Ještě na začátku roku 2009 to byl desítky let neobývaný prostor. Některé jeho části sloužily jako skladiště, jiné zůstávaly zcela bez využití. V obou případech však, pokud by se s obnovou váhalo, v brzké době hrozily nevratné škody, které by zanechaly hlubokou jizvu na vzhledu této části hradního areálu. Projekt předpokládal vznik dvou výstavních a jednoho víceúčelového sálu, včetně zázemí, které umožní, aby se tyto prostory staly plnohodnotným kulturním centrem města. Na budoucí podobě se přitom vedle projektantů a zástupců města museli shodnout i památkáři, proto bylo nezbytné postupovat velmi citlivě a průběžné kroky nepřetržitě konzultovat. Nutností se stalo připojení objektu na novou teplárenskou síť, stejně jako kompletní výměna elektrických rozvodů, kanalizace i vodovodního potrubí. Upraveny byly podlahy, přezdívaly se i některé příčky. Ve druhém podlaží při úpravě dnešního víceúčelového sálu stavebníci strhli původní dřevěný strop a přiznali impozantní trámový. Část krovu musela být vyměněna, většina původních trámů však po ošetření zůstala. Otevřením podhledu vznikla nad víceúčelovým sálem malá galerie. Celkový dojem z citlivé rekonstrukce umocňuje i řada zachovalých drobnějších stavebních prvků. Například dveřní kamenné obruby ve třetím podlaží či původní cihly na parapetech oken se znakem osmihrotého maltéského kříže, které se v minulosti pálily v nedaleké mutinické cihelně. Na druhé straně se uvnitř rekonstruované budovy objevuje řada novodobých prvků, ovšem citlivě zakomponovaných do konečné podoby. Například průchod mezi prvním a druhým podlažím zajišťuje nové betonové schodiště, které nahradilo původní dřevěné schody. Bezbariérový pohyb pro zdravotně postižené a starší občany obstarává výtah. Všechny tři sály mají k dispozici moderní technické zázemí a zpestřením interiéru v nejvyšším patře je skleněná vitráž zobrazující tři straky, které v zobáku drží zlatý prsten. Výsledkem nákladné rekonstrukce je vznik tří sálů. Ten první, který se nachází v prvním podlaží, nese původní název Ukata. Mohou se zde konat výstavy, případně lze tento prostor využít jako lapidárium. Při různých akcích na hradě navíc může dočasně sloužit jako hospoda. Zejména k pořádání výstav, ale i pro semináře a přednášky je určen maltéský sál, který najdeme ve druhém podlaží. Existuje zde i možnost stolového uspořádání s kapacitou 56 míst. Nejširší využití má rytířský sál. Mohou se zde konat koncerty vážné hudby, odborné konference, komponované pořady, vzdělávací akce i malá divadelní představení. Kapacita samotného sálu je 118 míst k sezení, dalších 22 míst nabízí vyvýšená galerie. Projekt Hrad Strakonice, obnova národní kulturní památky a její využití pro další rozvoj regionu byl financovaný z finančních mechanismů Evropský hospodářský prostor Norsko. Z tohoto zdroje se podařilo získat bezmála 1 milion 600 tisíc euro, respektive 85% vynaložených nákladů. Zbylých 15%, tedy 280 tisíc euro, uhradilo město Strakonice. Stavbu provádělo Sdružení strakonických firem Protom a Jihospol. Začátek byl v prosinci roku 2008. Závěr stavebních prací se z původního října roku 2010 podařilo zkrátit o více než 2 měsíce s ohledem na konání Mezinárodního dudáckého festivalu.
Do celkového obrazu rozsáhlý rekonstrukcí Strakonického hradu zbývá připomenout dvě akce z roku 2010. Plně z rozpočtu města se podařilo opravit garáže na třetím hradním nádvoří. Na jejich střeše přitom vznikla terasa, která je přístupná z maltéského sálu někdejšího panského pivovaru. Návštěvníkům terasy se přes řeku Otavu naskýtá pohled na městské centrum s kostelem svaté Markéty, futuristickou lávku a romantické podskalí. Rekonstrukce garáží a úprava terasy stála téměř 2,25 milionu korun. Poslední akcí roku 2010 byla oprava severní a západní fasády objektu, ve kterém nyní sídlí dětské oddělení Schmidingerovy knihovny. Rekonstrukcí prošla rovněž západní brána hradu společně se západní stranou domu pro správce hradu. Pohledově nejvýraznější změnou se stalo odstranění tepané mříže, která byla do západní brány necitlivě zasazena v 80. letech minulého století. Tento historicky nepůvodní prvek nahradila dubová vrata. Oprava fasád a západní brány stála téměř 400 tisíc korun, z toho 200 tisícovou dotací přispěl Jihočeský kraj a zbytek uhradilo město Strakonice. Na závěr si ještě jednou připomeňme celkové náklady na rekonstrukci Strakonického hradu. V letech 2005 až 2010 se v rámci 11 projektů do obnovy této národní kulturní památky vložilo více než 162 milionů korun. Město Strakonice ze svého rozpočtu uvolnilo přes 67 milionů, zatímco na dotacích, především z různých evropských fondů, se podařilo získat téměř 95 milionů korun. Strakonický hrad, který se vypíná na kamenném ostrohu mezi řekami Otavou a Volyňkou, prošel v průběhu 8 staletí řadou stavebních změn, plnil různá poslání, avšak ještě nikdy nebylo jeho využití tak pestré jako dosud. V zámeckém křídle sídlí základní umělecká škola. Bývalý panský pivovar, přestavěný na 3 multifunkční sály, za pouhých několik měsíců od svého otevření hostil řadu akcí, různé výstavy, besedy, koncerty a společenská setkání. Kostel svatého Prokopa je centrem duchovního života Strakonic. V muzejních prostorách se lidé dozví řadu zajímavých informací z historie Práchyňska. Prohlídkový okruh, který tvoří také výstup na středověkou věž Rumpál, mohl být díky poslední rekonstrukci rozšířen o unikátní černou kuchyni. A na hradě má své sídlo i Schmidingerova knihovna. Ta svým čtenářům nabízí tisíce svazků i zvukových nahrávek různých žánrů. Lákadlem zejména pro děti je hradní safari. V něm jsou k vidění ovce, kozy, oslík i poníci. Navíc mnohokrát do roka Strakonický hrad ožívá velkými společenskými, kulturními a sportovními akcemi. Ať už je to třeba džemborí, mezinárodní dudácký festival, rumpálování, běh naděje či adventní trhy. Stručně řečeno, Strakonický hrad se díky rozsáhlé obnově na začátku nového tisíciletí stal památkou, která je neoddělitelnou součástí města, jeho obyvatel i návštěvníků. Našim potomkům v současné podobě této památky předáváme odkaz, za který se nemusíme stydět.